Tak já vás teda zdravím. Pro ty, co tady byli minulý rok, tak jenom se omlouvám, to nevyšlo. Tak tenhle rok snad vám ukážu, jak to tady má vypadat, jak se dají dělat dneska vizualizace. To téma toho bloku, když jsme si psali se Standou, tak říkal, že je jednoduchost versus efektivita, v čemž si myslím, že jsme hodně, hodně dobří a hodně jsme se posunuli, nebo posunuli jsme tu technologii dál. Ale to vám ukážu ještě v té prezentaci. Když se bavíme o vizualizacích, tak jde v podstatě o to prodat svůj produkt nebo ukázat klientovi tu věc, aby pochopil, protože klient samozřejmě, váš zákazník neví, jak ten výkres vypadá, neumí v něm číst, ani z toho jako hrubého 3Dčka nepozná, o co vlastně jde. A vizualizace prostě musí řešit asi většina z vás, nebo minimálně ti, co dělají jako projekci, nebo s tím jsou nějak spojení. A vizualizace, aby byla efektivní, aby byla zajímavá, tak by měla podle nás splňovat nějakých tady pár věcí. Ono to nejde dobře přečíst, takže já vám to budu číst. Je to efektivní využití 3D modelu. To znamená, když to řeknu trochu nadneseně, aby vizualizační software fungoval dobře a efektivně, tak by měl pracovat s 3D modelem a s 3D prostorem. To možná zní trochu zajímavě, protože si říkáte, že to 3Dčko přece jenom zabere hodně času a je to otrava. Ale já vám ukážu, proč je to důležitý a proč to 3D vám pak ušetří hromady času. To jsou opravdu hodiny a hodiny času, který můžete pak využít nějak jinak. Základ je vlastně v tom, že v tom 3D modelu, v tom 3D prostoru, vy si můžete ty věci připravit, dát je do 3D a vlastně máte veškerý stafáže, veškerý věci, veškerý obrázky, videa, panoramata, virtuální realitu připravenou. A jakmile přijde zákazník, že chce třeba posunout okno, přidat patro na barák nebo něco takového, tak vy v klidu přijdete, řeknete, že chcete jenom model prohodit, vyměnit a máte znova vizualizace za pár minut. K tomu ale vede samozřejmě nějaká cesta. Ta cesta tady v našem programu Lumion, který je právě ta věc, která mění teďka ty vizualizace nejenom v České republice, ale celkově ve světě, tak ta práce s programem je trošičku jiná než asi programy, nebo v programech, který vy znáte. Je tady vlastně nějaký menu, který se skládá ze 4 ikonek. Je to teda v češtině, to není asi, je to jakž takž vidět, ale to není až tak důležitý. Já tady mám vlastně možnost v tom prostředí, jako takovým, kde tvořím, tak můžu měnit výšku slunce, můžu vlastně točit s tím sluncem, říkat, kde je sever. Všechno vidím online. Ten program dokáže renderovat, já nevím, 100x za vteřinu, tady v té scéně třeba 40x. Záleží, jak máte rychlou grafickou kartu. A ta zpětná vazba vám dává ohromnou jakoby sílu a ohromnou výhodu v těch vizualizacích. Jde o to, že když tvoříte tu vizualizaci, tak rovnou vidíte veškeré odlesky, vlnky na vodě, všechny věci, které potřebujete. Takže kromě toho, že si posunu slunce, já můžu třeba měnit krajinu, řeknu, že chci udělat kopec, tak si vytvořím nějaký kopec. Rovnou mě to vykresluje, jak potřebuju. Můžu si to pak uložit jako výškovou mapu, naimportovat si to třeba do Revitu, nebo do SketchUpu, nebo do jiného programu. Můžu tady přidávat oceán, různý vodní hladiny, když třeba chci udělat jezero, jako ukázku. Říkám, jak budou velký vlny, jak rychle fouká vítr. Všechno je to dělané co nejjednodušším způsobem, protože popravdě tenhle program vznikal z toho důvodu, že architekti, stavaři, designéři nemohli dělat vizualizace sami. A ten důvod byl jednoduchý. Ty programy byly natolik složitý, že když jste to zapli, já nevím, znáte třeba 3D Max Studio, V-Ray nebo takovýhle programy, a což je taková ta klasika u nás, tak když to zapnete, tak vidíte, že tam máte třeba 1000 nabídek, 1000 možností, co dělat, a v podstatě, pokud se s tím nezabýváte profesionálně, tak nevíte nikdy, co která ta věc dělá. Lumion vznikl kvůli tomu, aby ta práce grafická se vrátila zpátky do ruk těch lidí, kteří tvoří tu hmotu. To znamená těch projektantů, stavařů, architektů. A
proto vlastně je tady to ovládání dělané co nejjednodušeji. Jsou tady vždycky pár ikonek, můžete kreslit po terénu, můžete zapnout trávu, vypnout trávu. Je to všechno takovýhle, jako kdyby intuitivní, jenom z toho důvodu, aby to mohl zvládnout uživatel sám. Jo, vidím, že tady se zapnu, vypnu, nastavuju posuvník. Samozřejmě tohle by nešlo. Ta zpětná vazba by vám chyběla, kdyby to nedokázalo renderovat prostě opravdu několikrát za vteřinu. Ale díky tomu, že to zvládá, tak to ovládání celkově je jednoduché. A proto, když třeba zákazníci, nebo studenti, nebo v podstatě kdokoliv, kdo ten Lumion začne používat, tak když ho zapne, tak od toho základního jakoby seznámení s programem do té, řekněme, nějaké profesionální podoby těch výstupů, tak to někdy trvá 3 dny, někdy týden, někdy třeba měsíc, podle toho, jak ten člověk má čas se tomu věnovat. Ale do téhle doby jste schopni jakoby se naučit bez problémů Lumion používat a dělat pěkný vizualizace. Co se týče té jednoduchosti, tak tady je ještě důležitá věc, a to třeba to nastavení materiálu. Já když se dostanu k nějakému sklu, například, tak já si vyberu materiál, který je nějak nastaven. Ty materiály Lumion přejímá z modelačního softwaru. Tady třeba, když na to najdu, tak vidím, že je napsáno glass jako sklo. Každá ta plocha, ať je to textura, vrstva, nebo jak je to rozdělené, tak to Lumion bere z modelačního programu. Ty modelační programy můžou být Archicad, Revit, SketchUp, nevím, SEMA, Pecon Planner, já nevím, co vás napadne. Je to jedno, ten systém je otevřený, dokážete cokoliv naimportovat do Lumionu. A ty materiály vlastně pak vypadají takhle, když si volíte různé kategorie a volíte si různé materiály, říkáte, který chcete, ono se to před váma rovnou mění. Můžete, pokud se vám ten materiál líbí, ale chcete to trochu upravit, vždycky můžete do něj vlíst a říct, že chcete větší odrazivost, větší v nějakou vnitřní reflexi, neprůhlednost a tak dál. Ty materiály jsou vždycky upravovatelné. Když tam dám materiál nějaký tady, nějaký klasický třeba, nějaké cihly, tak vidím zase, že můžu nastavovat nějaký relief, to znamená, že mi to vykreslí stíny na té textuře. Můžu měnit případně zabarvení. Můžu si ten materiál upravovat, jak potřebuju. Zase všechno v reálném čase, takže jakoby člověk, který není grafik, stačí, když má trochu, nebo ideálně, když má trochu i cit pro nějaký barvy nebo pro nějakou kompozici, tak dokáže vytvořit velice rychle pěknou vizualizaci, protože prostě nepotřebuje k tomu nic zvláštního, žádný extra školení, žádný roky zkušeností, jenom to zapne a tím, že má tu zpětnou vazbu, tak dokáže tvořit sám pěkné vizualizace. Lumion kromě toho, že má jednoduché ovládání, což je jak dneska základ u těch programů, že veškeré to ovládání se zjednodušuje, tak má ještě takovou drobnou věc, která si myslím, že je taky velice důležitá pro vizualizace, a to jsou připravené objekty. Ono tady asi necelé 4000 objektů, které jsou detailně zpracované. Já tady dám třeba nějaký strom. Když se k němu přiblížím, tak vidím, že detailně má zpracovanou kůru, no, to v tom rozlišení tady není úplně dobře vidět, ale má zpracovanou kůru, listy, zase kdybych zapnul v efektech vítr, tak se bude pohybovat, nevím, jste vidět na tom projektoru, to listí se tak jako ševelí ve větru. Všechno je to vlastně optimalizované, aby to uživatel jenom vložil a nemusel se o to starat. Jo, nejsou to jenom stromy, těch je tady nejvíc, těch je tady, řekněme, třeba 2000 různých stromů, rostlin, tráv, květin, jsou tady i různý kaktusy nebo různé věci, které u nás úplně nevyužijeme. Ale jsou tady i dopravní prostředky, to znamená nějaké lodičky, auta, já nevím, letadla, všechno možné. Což jsou zase věci, kterými můžete oživit tu vizualizaci a nemusíte je hledat někde jinde. Máte to všechno v tom jednom programu. Pokud ale chcete, tak můžete kdykoliv sáhnout i nám, můžete si stáhnout z internetu, jaký model potřebujete. Na stránkách našich jsou i zdroje, kde můžete stahovat, hledat ty modely, ať už chcete třeba konkrétní automobil, konkrétní nějaký technický spoj, jestli chcete nějaký nosník nebo něco takového. Tak všechno tam najdete a můžete to použít bez problémů u sebe. Jsou tady zvuky, různé efekty, různé takové věci. Tady možná jenom ukážu jednu věc, a to je, když třeba chcete dělat
nějaký oheň do krbu, tak můžete caknout, dáte tam oheň. Zase vidíte, jak to hoří. Všechny ty věci jsou v Lumionu animované, což je další věc, která by v těch vizualizačních softwarech dneska měla být, si myslím, protože dneska už se přechází od vizualizací statických nějakých obrázků spíš k videím. Ta virtuální realita je v začátcích, to si myslím, že ještě není tak jakoby akutní, ale ta videa jsou bezvadná, protože to video ukáže zákazníkovi mnohem líp ten prostor a on dokáže mnohem líp pochopit ten váš záměr. A mnohem líp ho navnadíte, mnohem líp prodáte svůj projekt, protože prostě video jako strhává hodně tu pozornost. A je právě fajn mít tam veškeré ty věci animované, protože pokud jsou animované, tak to znamená, že to zase ještě líp toho zákazníka osloví. Já když tady kliknu, dám nějakou postavu, tak vidím, že ty postavy třeba jsou také připravené na animaci. Ta postava takhle stojí, ale já když si pak zapnu efekty u videa nebo u těch panoramat, tak můžu říct, odkud kam půjde a ty postavy mě půjdou. My jsme schopni tady animovat desítky tisíc objektů, že můžeme naplnit třeba celé město, dělat urbanistický plán, kde chodí lidi, jezdí auta a není to vůbec problém. To, že tohle všechno možný, je vlastně možný díky tomu pokroku u grafických karet. Ono, když Lumion začínal, to už je nějaký rok dozadu, vlastně verze Lumion 1 vyšla před skoro 8 lety, tak to bylo dáno tím, že vlastně herní průmysl dotáhl ten hardware hodně daleko a my jsme byli schopni využívat grafickou kartu napřímo pro naše účely. To znamená, že vy, když třeba pracujete v nějakým CADovým programu, kreslíte, tak on pracuje na procesoru, který má 4, 8 jader, 12 jader, nevím, kolik máte, někdo možná máte počítače, co mají, myslím, že nejvíc jsem viděl asi 48 nebo tak nějak, ale grafická karta má pořád třeba 1600 nebo 2000 jader a ten výpočetní, nebo ta výpočetní mohutnost je úplně někde jinde. Co se týče těch importů, tak ta otevřenost programu, to je další věc, která si myslím, že je důležitá. Ono, za chvilku se to doufám načte, já tam mám projekty za posledních asi 5 let, tak to chvilku trvá. Ale ta otevřenost programu je další věc, která přispívá k tomu, aby ten program byl efektivní, protože nemyslím si, že dneska možné dělat program, který bude uzavřený. Což je vidět i na tendenci, že o prosazení BIM, kterou tuhle pan Koliba podepsal, pan náměstek. Což taky se vlastně je snaha otevřít ty programy a zpřístupnit ty data všem. A já si tady můžu vlastně dělat své vlastní knihovny, můžu používat, dělali jsme tady pro zahradní architekty nějaký databáze rostlin, českých rostlin, takže si můžu vytvářet svoje knihovny. Můžete je vlastně ukládat, pojmenovávat si je, můžu v nich vyhledávat. To, že můžu naimportovat v podstatě jakýkoliv objekt, znamená, že mé možnosti jsou neomezené. To jako v praxi opravdu tak je, protože když se podíváte na fóru uživatelů, tak tam si dávají, sdílí různé animace, třeba cyklista, že tam jde na kole, nebo kolibřík lítá, nebo takové věci, ale jsou to i konstrukční animace, které jsou zajímavější. Tohle celé, co jsem ukazoval, tak se týkalo teda nějakých těch knihoven a jednoduchosti ovládání. Ještě je tady taková jedna bezvadná věc a to je to, že v tom prostoru jste pořád naživo. Jo, vidíte, že já se tady pohybuji, vlastně jako kdybych měl v ruce kameru, koukám se okolo sebe a pořád mám nějaký dojem o tom prostoru. Tohle je bezvadné i na prezentaci se zákazníkem, když potřebujete prezentovat ty věci naživo, dělat naživo změny. Protože můžete prostě dělat opravdu s ním, když chce změnit materiál, tak kliknu, řeknu, jo, bude ten beton tmavší, světlejší, jak potřebuju. A naživo to s ním můžu odladit. Můžu tam vkládat konkrétní barvu, ralku nebo RBGčko, jak potřebuji. Můžu ladit materiály, můžu tam používat materiály, které si stáhnu jako obrázek z internetu. Tím, že jenom tady vlastně kliknu a vyberu si nějaký JPG nebo PNG nebo co potřebuji. Tím pádem ten program je celý natolik otevřený a jednoduchý, jak na ovládání, tak i na používání. Že ta efektivita už jenom té práce by se vám měla vyplatit během krátké chvilky, pokud ty vizualizace zpracováváte. K
Každopádně tohle, co jsem ukazoval, tak je editační režim stále. A to ještě není vůbec ten program jako takový. Ten program jako takový, já si tady zapnu teda připravenou scénu, kterou mám. Ten program jako takový je důležitý v tom, že on dokáže implementovat i jakoby grafické věci do toho 3Dčka. To znamená, já si tam můžu dávat různé barevné korekce, zaostření objektivu, dělat různé vlastně efekty, které se dřív dělají, nebo spousta lidí dělá ještě dnes, v nějakém Photoshopu, Gimpu nebo v těchto programech. S nimi je ale jeden takový drobný problém, že vy uděláte render, dáte to do Photoshopu, tam něco ručně dokreslíte, domalujete, dáte tam třeba ty židličky, postavy nebo stromy, nebo co potřebujete, ale pak přijde zákazník a řekne, že chce udělat změnu. A to je docela velký průšvih, protože to musíte znova vyrenderovat, musíte to znova do toho Photoshopu a znova to udělat mnohdy téměř od začátku, což tady odpadá. A když se podívám na ty efekty, tak jenom vy máte možnost vlastně dělat grafické věci, jako jsou ty barevné korekce. Zase vidíte všechno naživo, můžete tady dělat, volit různé styly zabarvení, různé takové ty filtry. Můžete zapínat, vypínat reflexy na prvcích jednoduše. Můžete nastavovat, odkud svítí slunce zase přesně. Můžete dělat vlastně sluneční studie, což je bezvadná věc. Já mám tady přichystanou jenom takovou ukázku, kdy vlastně v té sluneční studii vidím, jak to slunce se mi pohybuje a já můžu klientovi takhle bez problému udělat video, kde on uvidí, v kterou denní dobu mu bude jak svítit slunce do toho domu. Jo. S tím, že tady já jenom vzvoním, kolik je hodin, kolik je minut, dám si nějakou zeměpisnou šířku, délku, řeknu, kde je sever, případně si můžu vybrat vlastně tu svoji pozici tady na mapě, takhle si nějak nahrubo kliknu a vidím, že se mi to změní a zase ta sluneční studie je potom přesná a ta animace ukáže přesně, kde to slunce svítí, kde nesvítí. Já si to můžu klidně v tom videu tady zastavit, zpomalit tu animaci, jak potřebuji. A když se vrátím zpátky, tak to je vlastně jenom jeden z těch efektů. To je vlastně tady sluneční studie. Těch efektů je tady celá řada. Je to důležitý, protože Lumion používají hodně architekti, nebo pro ně byl primárně vytvořen, řekněme. A oni často dělají věci, které, jak asi víte, jsou graficky hodně různorodé. To znamená, že i to nastavení těch efektů musí být komplexní, musí se dát nastavit vše. Což tady je vlastně slunce, stíny, můžete dát letadla na oblohu, můžete zapnout tvoru nebo pracovat, zapínat, vypínat různě ve videu. Jezera, řeky a podobně. Můžete nastavit globální nasvícení, které vlastně zpracovává odrazy světla v interiérech. Nastavíte odrazy, sluneční studii, velikost měsíce. Můžete třeba nechat vygenerovat jako kdyby podzim. Řeknete, že ty stromy budou mít nějaký odstín podzimní. Jo, vidíte, že se to mění hromadně. Zase můžu to měnit jenom u toho konkrétního snímku, a tady v dalším snímku už může být třeba zase normální zelená vegetace. Můžu měnit vlastně počasí, jednoduše si dám mraky, měním jejich pozici. Měním vlastně množství těch mraků, jestli to budou vysoké, nízké mraky, zase tady x předvoleb. Tady ty efekty vypadají složitě, spousta lidí se s nima trochu pere ze začátku, ale to je nejlepší prostě vyzkoušet. Vždycky tím, že máte tu zpětnou vazbu, tak a máte vždycky jenom jeden jednoduchý posuvník, tak dokážete velice rychle vlastně ten program ovládat a fungovat s ním. Můžete vlastně vkládat různé efekty, takové ty jednoduché filtry, že vám začne sněžit, nebo dáte nějakou deštivou atmosféru. Můžete tady vlastně pracovat s vrstvami, takže můžete ty objekty různě schovávat, ukazovat. Jo, tady vím, že můžu vlastně v jednom snímku třeba ten model schovat, v druhém ukázat. Můžete také připravit třeba 10 variant pro zákazníka, jednoduše ho přepínat vlastně v těch vizualizacích ty jednotlivé snímky. A
ty výstupy jako takové, když tady ukážu ty nějaké přednastavené věci, tak mohou být třeba takovéhle, že máte třeba černobílou animaci, máte zaostřeno na nějaký detail, máte zaostřeno na budovu. Můžete dělat takovéhle, tohle nějaká kresba nebo taková napůl kresba. Jsou to různé efekty. Co je fajn, když já tady ukážu vlastně ten render. Když dám jakoby tenhle obrázek vyrenderovat, tak samozřejmě ono mi to renderuje nějakým způsobem neustále, ale ten render jako takový trvá pár vteřin. Takže když tady dám, pardon, takhle. Když zapnu ten render, tak takhle dlouho mi to zhruba bude renderovat, napočítá to do 16 a je hotovo. Obrázek ve Full HD rozlišení máte hotový. Vy si znáte nějaký softwary, jiný renderovací, tak víte, že takhle rychle to tam většinou nefunguje. A to čekáte třeba půl hodiny nebo hodinu na ten obrázek. A já když to ukážu tady, je to vyrenderované tady, tak to je nějaké základní rozlišení, kde vidím, že ten detail je jakýsi. Ale já můžu renderovat až do rozlišení 7000 pixelů krát, teď nevím, 4000 nebo tak nějak. A když se zazoomuju, tak vidím, že i při dost velkým zoomu je ten obrázek pořád ostrý. A ta vizualizace takhle je vhodná na tisky, třeba na billboard, nebo na plakáty, nebo na co potřebujete. A trvá to o pár vteřin déle. Tím, že je to takhle rychle, tak můžete vlastně dělat jednoduše i videa. My tam máme vedle vlastně v ukázku videa z Lumionu 8. Já vám ukážu, ať vidíte, jak taková věc vlastně může vypadat. Já sice tam všichni nebyli se podívat. Tak tohle vlastně, tohle bude nový Lumion, který vyjde za asi 3 týdny. To je nějaká vizualizace jednoduchá zase, která je v Lumionu. Tohle je vlastně od Van der Rohého návrh jakéhosi letního domku. A tohle je vlastně scéna, která je i v Lumionu jako ukázková. Vy tam v Lumionu máte možnost se podívat na 9 připravených scén. A když s tím programem začínáte, tak nezačínáte od nuly, ale máte vlastně připravené scény, které si otevřete, podíváte se, jak to funguje, jak jsou nastavené světla, jak jsou nastavené efekty. A pokud se vám to líbí, můžete si je vzít, skopírovat si je, použít je u sebe v projektu. Jo, na tomhle je důležitý samozřejmě, tady je právě důležitá ta jednoduchost, ta rychlost toho programu, protože takovýhle vizualizace uděláte určitě i v jiných programech, ale nebudete dělat, já nevím, jak toho můžete dělat dlouho, třeba 3 hodinky, ale budete dělat 3 týdny. Jo. To je ten rozdíl. A to je ta efektivita, kterou my přinášíme a ty možnosti těm projektantům a architektům. Já když jsem se bavil o těch efektech, o tom postprocesingu jakémsi, tak tady vám ještě ukázky nějakých jenom základních efektů, kde vidíte, že se dá různě vlastně pracovat s tím prostorem, s tím nastavením vlastně té scény. Takže ten program dokáže dělat opravdu výstupy všelijaké. Není to, že by byl jenom zaměřen na tu realistickou vizualizaci, ale dokážete dělat spoustu jakoby různých výstupů. A co je důležité, tak můžete dělat animace, nejenom videa, které jste viděli teďka, ale můžete dělat i videa jakoby konstrukční. Třeba ukážu za chvíli, jak se to i vytváří. Tady je vlastně jenom taková jednoduchá ukázka. Není to samozřejmě konstrukční animace, je to jenom takový jako spojení těch prvků, aby to vypadalo nějakým způsobem lákavě, řekněme. Ale můžete dělat takovéhle videa, kde případně můžete dělat opravdu jakoby konstrukční animaci, řeknete, že tahle věc je taková, taková, můžete přidat do toho texty, které se budou objevovat, mizet, můžete toho zákazníka provést jednak tou stavbou nebo tou vaší technologií. A samozřejmě důležité tady je, že to opravdu můžete udělat vy, že si to můžete udělat sami, protože ten program je tak jednoduchý, že vám to dovolí. Nebo to taky zpracováváme na zakázku, kdyby vás se vám to jako nechtělo do toho pouštět. Je to taky možnost. Takže to je ta animace. Já rovnou se asi podívám na tu scénu,
s tou animací, kterou mám tady připravenou. A jenom vám ukážu, že to opravdu i takováhle věc jde udělat jednoduše. Tady vlastně vidět ten model jako takový. Je to model teda ze SketchUpu, který je sem vložený po jednotlivých dílech. A když se na to podívám, tak Lumion to vkládá vždycky do nulového bodu. To znamená, že já mám ty prvky jakoby všechny v jednom bodě. Což je ale důležité, protože já je pak dokážu srovnat a ten důl se mi sám poskládá. Jo, a já v té animaci vlastně pak dělám celou tu animaci tím způsobem, že ten důl jenom rozložím, pustím to jako doby pozadu a tím pádem se mi složí. Prvky mám ve vrstvách, které si můžu vypínat, ukazovat, schovávat. A v tom videu vlastně, když si dám některá té animace, asi tahle, tak já zase použiju jenom jeden efekt, který se jmenuje pokročilý pohyb. A zde mám vlastně osy, které mi ukazují ten pohyb těch prvků. A vidím, že si s tím můžu takhle pracovat, procházet si to v tom čase. A řeknu, že třeba v tomhle čase chci tenhle prvek, podívám se, kde je a můžu s ním nějakým způsobem manipulovat. To znamená, že ho posunu třeba, chci, aby byl už vlastně v téhle z té 20. vteřině, tak chci, aby byl přesně tady, to znamená, že se jenom posunu, dám si na časové ose 20 vteřin, nechám ho zde a je to. Tady vlastně ten koncový bod, kdy ten prvek vlastně jsem si ukotvil tam, kde má zůstávat a tím pádem mi dosedne na to své místo. Jo, když to ukážu to na tomhle prvku, já ho prostě vezmu, zase posunu ho vlastně, tím pádem on se mi z téhle polohy posouvá plynule do té polohy, kterou jsem nastavil předtím a nakonec do té finální polohy, kde jsem ho měl. A nakonec celá ta budova se spojí. A já už si pak jenom zvolím dráhu toho videa, kde chci, aby jsem se pohyboval. Naklikám si vlastně ty jednotlivé body, uložím je a to video jako takové je hotové. Samozřejmě i tady v tomhle videu můžu dělat tu věc, že použiju různé efekty, různé barevné styly, zabarvení, zase můžu používat vlastně veškeré ty efekty, co jsou v těch fotografiích nebo v těch panoramatech a můžu takhle vlastně jednoduše vytvářet tu animaci i graficky pěknou a nejenom jakoby zajímavou, co se týče toho pohybu. Já se podívám ještě na webové stránky, tady vlastně, co jsem říkal, abych to trochu zhrnul. Máme tady teda efektivní užití 3D modelu, které spočívá v tom, že máte veškeré věci ve 3D. Jakmile jednou nastavíte, máte veškeré fotky, videa, veškeré animace připravené, že přijde zákazník, jenom že chce změnu, dáte aktualizaci, máte ty vizualizace hotové zase za 5 minut. Máte rychlý render, jednoduché ovládání, máte vlastně připravené objekty k použití a můžete dělat konstrukční animace. Můžete dělat věci, které dřív byste museli zadávat za hromadu peněz, tak si můžete udělat sami a budete mít rychleji, budete mít přesně tak, jak potřebujete a budete mít tak, jak vy chcete. Kromě toho můžete renderovat teda ty panoramata, což tam je jedna, tady je vlastně ikonka ještě dole, panorama, což funguje stejně jako všechno ostatní, vy kliknete, uložíte snímek, dáte ho vyrenderovat. Můžete ho renderovat buď přímo na web, kdy pošlete zákazníkový odkaz, nebo si uložíte jako obrázek. Ten obrázek můžete nahrát na web, například na Facebook, na vaše stránky na Facebooku nebo na nějakých jiných sítích. A ty lidi si také pak můžou na to koukat, otáčet se. Tohle je z konference Schodiště, kde byl kolega před 2 týdny. Jo, a ten člověk si to vlastně může nasadit i třeba, když má telefon, tak může si to nasadit do těch brýlí. Ty brýle stojí většinou pár stovek, třeba 300-400. Máte vlastně takovou levnou virtuální realitu, když si tam do toho vložíte mobil. Jednoduše vlastně vezmete, vložíte. A tenhle ten obrázek vám ožije, protože ty mobily mají gyroskop, tím pádem, když se pohybujete, tak se to točí s váma. Vedle máme vlastně ještě ukázku, kdy ten mobil můžete propojit s počítačem a to, co vidíte v Lumionu, tak můžete ukazovat těm lidem naživo. Můžete nechat ty lidi si tím projít. Zase stačí jenom mobil připojit přes Wi-Fi k počítači a je to víceméně hotové. A kromě teda těchto stránek, tak tady ještě ukážu vizualizace
to je vlastně nakonec, jenom ať víte, co dělají nejenom jakoby profesionálové, ale různě uživatelé ze světa. Tak tady jsou nějaké ukázky vizualizací z Lumionu. Takhle vlastně můžou vypadat vizualizace, které v tom programu vytváříte. Tohle je teda naše vizualizace, jenom taková nástřelová. Tohle bylo třeba na obálce časopisu Cat, jestli to odebíráte. Tohle lávka v Praze. Tak děkuji za pozornost a kdybyste chtěli více informací, tak jsme teda vedle. Děkuji.